Na celé jarní prázdniny připravil Dům dětí a mládeže Hradec Králové, takzvaný barák pro děti, zajímavý program. Děti tak mohly aktivně strávit prázdninový čas. Program byl všeobecný, byly výlety po okolí, potom byly i pohybové aktivity, jako je aerobik, zumba, různé posilování. Také bylo výtvarné vžití, různé techniky tady děti zažily, zkusily si a také samozřejmě zvířátka každý den pohladili, nakrmili. Takže opravdu různorodý program, který je každoročně pořádán. Prázdninový program byl početně zaplněn a děti se na něj těšily, protože loni musel být kvůli koronavirovým restrikcím zrušen. Největší zájem mají každoročně děti o aktivity spojené se zvířaty. Mají v domě dětí a mládeže nespočet. Pohladili morčátka, křečky, křeček džungarský, syrský, máme tam činčilku, dokonce i hada můžou brát ven, agamu vousatou, takže opravdu je tam každé zvířátko venku. Krmíme ještě andulky, korelky, andulky se dají na ruce, jo, takže máme tam takových různých zvířátek na obsloužení, želvičky, rybičky, máme úplně všechno možný, králíček, takže každý, kdo má nějaký zájem, tak určitě tady najde zvířátko, které má rád. Děti se dozvěděly řadu informací o zvířátkách, jak o ně pečovat a co je potřeba k jejich spokojenému životu. A co konkrétně teď to máš na hrudi? Agamu vousatou, jmenuje se Agátka. A je hodná? Ano. V rámci jarních prázdnin a celodenního výletu se děti také podívali do Jičína, kde navštívili muzeum hry. Podle organizátorů byl letos o prázdninový program větší zájem a přisuzují ho tomu, že dětem chybí po koronavirových restrikcích sociální kontakty.